Sínice jsou mikroskopické organismy, které jsou na Zemi už 3,5 miliardy let a kterým vděčíme za to, že je v atmosféře kyslík. Můžeme je nalézt ve vodě, ale stejně tak v půdě, na fasádách staveb, kůře stromů, nebo je můžeme využít i pro výrobu mnohých léčiv. Ale pokud se sínice přemnoží ve vodě, tak působí negativně a působí řadu alergií, protože produkují řadu toxických látek, jako jsou hepatotoxiny na játra, mohou působit různé kožní alergie, způsobovat potraty a otravy. Jednou z hlavních příčin růstu sinic je fosfor, což je jedna z jejich nejdůležitějších živin, nikoliv jediná. K dalším faktorům, které ovlivňují přemnožení sinic, patří teplota. Naše oddělení se v současné době zabývá fyzikálními metodami omezování masového rozvoje sinic. Jedná se o kavitaci, která vlastně způsobí stres buňkám a sinice ztratí plynové měchýřky, takzvané gazvezikle, a pak to omezí vlastně jejich životní cyklus a jejich rozvoj. Ty sinice nemohou dále migrovat ve vodě a klesnou ke dnu a dále vlastně se nemnoží. Takže to je fyzikální metoda bez působení jakýchkoliv chemikálí. Při té kavitaci vzniká jakýsi podtlak, takže to vlastně tu buňku roztrhne a na malý okamžik je tam vysoká teplota. Výzkum probíhá ve spolupráci s Vysokým učením technickým v Brně s týmem profesora Pochylého. V závěru příštího roku budou známy důležité výsledky, ze kterých vyplyne, jakým směrem se budou badatelé orientovat a pokračovat ve výzkumu.